vrátí nižší střeše. Hej. Tam tím směrem, počkej. Přišli si les. Tam na tý, tam na tý. Bude to ten ranař podle auci. Vidím, vidím. Vidíš, vidíš, tam, tak střílej. Počkej, na kvíkuš, ne. Tak to prostřelíš. Máš plbou zbraň. To je špatný sniper. No konečně. Trikrát jsem ho trafil, ani mi nehovor, že jsem zlý sniper. Ani jednu si ho netrefil. Zdík.